venku už je pěkná zima. Aby taky ne, mimochodem jsme pod Krkonoší, nedaleko Jilemnice, v krásné zrekonstruované Roubence. A já se hned přivítám s majitelem, tím je Jakub Rosák a zároveň také je zástupce společnosti Primagas. Vítejte. Dobrý den. Jakube, děkuju. Pojďte dál. Děkuju. Jak je to, Jakube, s historií tohoto domu? Nezajímá mě samozřejmě historie rodina, ale spíš z pohledu toho vytápění. Minulý rok muselo dojít vlastně ke komplexní rekonstrukci celé té chalupy, včetně způsobu vytápění. Nacházíme se samozřejmě v oblasti mimo rozvody zemního plynu, tak pro nás ideálním řešením byl právě propan ze zásobníku. No a možná i proto, že tady vlastně nikdo nežije trvale, tak je to asi takové nejméně náročné zařízení na obsluhu, že ano? To teplo je nám k dispozici vlastně na otočení termostatu nebo na zmáčknutí čudlíku, jde to ovládat i přes mobilní aplikaci na dálku a řešíme tak vlastně jak vytápění, tak ale i vaření nebo ohřev teplé vody. Zásobník se tak tedy stará o komplexní energetiku celého objektu. Jaká je jeho kapacita, kolik se do něj vejde, jak dlouho vydrží? Tak nám v podstatě typicky stačí doplnit ten zásobník jednou do roka. Máme ten vlastně nejmenší typ zásobníku, to je jednotunový zásobník. Pro větší objekty se volí i větší zásobník, který je dvoutunový. Dodavatel nám dává ten zásobník do nájmu a pravidelně ji doplňuje autocisternami. Existují i terénní autocisterny, které obsluhují zákazníky v méně přístupných terénech, například v horách. A jaký je rozdíl mezi klasickým zemním plynem a propanem? Propan má vyšší výhřevnost, ale vlastně po výměně trysek jde použít na všechny běžné spotřebiče v domácnosti, což je úkon, který udělá jakýkoliv plynář. Každému se samozřejmě ten zásobník na zahradě nemusí líbit, je nějaká jiná alternativa? Dodavatelé nabízejí buď různé barvy těch zásobníků, například zelenou, která víc ladí s tou zahradou, ale samozřejmě jak ten menší, tak ten větší zásobník existuje i v podzemní variantě. Cena je samozřejmě to, co zajímá každého na prvním místě. Můžete Jakube nějak porovnat s nějakým jiným běžným způsobem vytápění? Za ty 2 roky, co tady používáme propan zásobníku, paradoxně dostali na nižší cenu, než platíme v našem pražském bytě za zemní plyn, kde bydlíme trvale. Jinak, co se týče investičních nákladů na tento druh vytápění, tak o tom vám řekne víc můj kolega Petr Jahelka. No a to je on, Petr Jahelka, který je specialistou právě na vytápění LPG u rodinných domů ze společnosti Primagas. Takže Petře, jak je to s tou instalací té nádrže, kam se to hodí, jak dlouho to trvá? Takové ty věci, které po vás chtějí vědět ti, kteří přijdou a zajímá je to. Na začátku si musíte říct, jak velkou nádrž budete potřebovat. A pak byste měl na svém pozemku najít místo vhodné, kde by ten zásobník mohl stát. V momentě, kdy máte místo, kdy máte velikost, zpracujete projekt a s projektem hotovým musíte získat územní rozhodnutí. Zpravidla u rodinných domků a malých objektů nepotřebujete stavební povolení, takže územní rozhodnutí stačí. O jak velké investici mluvíme třeba v případě tohoto zásobníku? Zpracování projektu, příprava nějakého podloží, na kterém vlastně umístíme zásobník, dotáhnout plynovod ke kotli, včetně regulace, plus plynové revize a plynový kotel, tak se bavíme v řádech středních až vyšších desítek tisíc. Ten zásobník je plný propanu. Nakolik je propan ekologické palivo? Propan patří k těm ekologičtějším způsobům vytápění, protože už v dnešní době se na trhu objevuje bio-LPG a v momentě, kdy třeba v budoucnu budou zakázaná fosilní paliva, prostě váš dodavatel přejde na bio-LPG a zákazník nepozná vůbec nic. Dneska, jakmile se mluví o vytápění, tak zatím každý chce slyšet to slovo dotace. Jak je to, Petře, u LPG? Spousta dodavatelů v rámci svých marketingových akcí nabízí zákazníkovi dotace třeba na pořízení plynového kotle a nebo na zpracování projektové dokumentace. LPG se využívá hlavně k vytápění, to je jasné, ale kde ještě nejde využití? Pohon vozidel, na vaření, na grilování. V současné době populární jsou hodně ty lehké plynové lahve do karavanů, spousta možností. Tak tamhle někde jsme před chvílinkou byli, pokud je o opáčko v rámci chemie, konkrétně to byly uhlovodíky. No a propan jako takový, zase víme o něco víc, pokud je o jeho praktické možnosti využití.